Vítejte zpět ve světě Warhammeru 40 000. Dnes se vrátíme zpět k Impériu, ale podíváme se na frakci, která je i na jeho poměry poněkud nestandardní. Řeč bude o odvaze, cti, chrabrosti a oddanosti. Přišel čas se podívat na imperiální rytíře, jejich minulost, kulturu a techniku. V období mezi 15. a 25. miléniem, taktéž nazývaným temná doba technologie, stálo Liso před problémem, jak osílit světy, které sice podporují lidský život, ale jsou odlehlejší od obvyklých obchodních tras, než bylo pro standardní lidské kolonie běžné a navíc mnohem nebezpečnější. Tyto světy nabízely v zásadě ideální podmínky pro život, obrovské materiální bohatství i strategický význam jako útočiště pro zbloudivší lodě mimo hlavní trasy. Druhou stranou mince bylo to, že tyto světy byly pokryty neprostupnou divočinou se značně nepřátelskou faunou i florou nebo nestandardními přírodními jevy. Odvážným a novátorským krokem bylo vybavit tyto kolonisty těžkou technikou, která má pomoci jak se stavbou a těžbou, tak i s ochranou mladičké kolonie a jejím budoucím růstem. Kolová vozidla byla zamítnuta okamžitě, ale i pro pásová vozidla byl místní, členitý a nepředvídatelný terén neprůchozí. Výsledkem počínání tehdejších konstruktérů byly masivní stroje kráčející po dvou dolních končetinách ve vzpřímeném postoji. Ačkoliv to byla konstrukce nejnáročnější, dovolovala těmto strojům prakticky neomezený pohyb náročným terénem. STC bylo vytvořeno, lodě naloženy prefabrikáty a vybavení kolonisté odeslání vstříc hvězdám k jejich novému domovu. Jak tomu ale už ve světě Warhammeru bývá, co se mohlo pokazit, se pokazilo. Mladičké kolonie byly v obležení prakticky okamžitě, vydání na pospas obřím dravcům a nemilosrdné síle elementů. Jedinou nadějí kolonistů se staly právě tyto obrovské kráčející stroje a jejich piloti. Ke hrozbám se postavili čelem a řetězové pily, které měly původně sloužit k těžbě, se staly ikonickou zbraní těchto hrdinů. Na mnohých planetách se tato ESA stala celebritami první kategorie s obrovským množstvím vlivu a privilegií. Co ale kolonisté nevěděli, bylo to, že stroje, do nichž každý den jejich hrdinové usedají, aby je chránili před hrozbami těchto nových světů, mají na piloty vedlejší efekt. Neví se, jestli je to pouhá náhoda, nebo to byl záměr mágů z Marsu, kde první takovýto stroj vznikl. Ale duch stroje těchto monstrózních obleků je natolik silný, že počase začne měnit osobnost nositele. Piloti byli agresivnější, těžádostivější, zvětšoval se u nich smysl pro povinnost a podvědomá touha bránit jemu podřízené kolonisty. Postupně si na sebe brali více a více důležitých úkolů a jejich role ve společnosti raketově rostla. S postupujícím časem přecházely povinnosti na děti prvních pilotů, kterým jejich rodiče dali ten nejlepší výcvik. Po generacích se z těchto rodin staly plnohodnotné a uznávané šlechtické rody. Moc úředníků postupně upadala. Místní obyvatelé věřili více šlechtě, která je osobně za branami měst bránila před všemožným nebezpečím, než úředníkům, radním a správcům. Přesun moci byl postupný a nevyhnutelný. Co však skomírající administrativě zasadilo smrtelnou ránu, byla nadcházející doba sváru, která zubatou čepelí přesekla vlákno lidského snu jménem temná doba technologie. Nová doba potřebovala nové bojovníky a nové stroje. Z této doby pochází mnoho dnes již vzácných typů imperiálních rytířů, o kterých si povíme něco později. Temnota, strach z neznáma a nepřetržité nebezpečí přetvořila společnost rytířských světů k nepoznání. Vědomosti i vzdělání se staly výsadou šlechty a techniků starajících se o jejich stroje. Díky izolaci těchto světů od ostatních lidských kolonií a nepřetržitým válkám, ať už s jinými lidmi nebo s mimozemskými nájezdníky, se kultura začala rychle měnit. Kde na mnoha světech ve středu tehdejší lidské federace vládla reprezentativní a někdy i přímá demokracie, rytířské světy se propadly do minulosti a jejich vládnoucí systém se stal nerozeznatelným od feudální společnosti vrcholného středověku. Z pilotů se stala šlechta a rytířstvo, z mechaniků duchovenstvo, z obchodníků a výrobců měšťanstvo a z běžných lidí rolnictvo.
Jenom na místo koní měli tito rytíři obrovské mechanické stroje s palebnou silou, které se mohly na zemi vyrovnat jen titánská kolegia. Prostý lid se začal propadat do chudoby a pověrčivosti. Každý, kdo byl jen nařčen z čarodějnictví, skončil na hranici a kdokoliv, kdo vykazoval jakékoliv známky abnormality, šel hned po něm. Jakoby to neštěstí lidstva nestačilo, katastrofa ostřásla celou galaxii. Díky hedonismu Eldarů se zrodil Slaanesh a celou galaxii zaplavila mohutná varpová bouře. Davy nekontrolovaných Psykerů demolovali lidskou civilizaci, která se nezadržitelně propadala do temnoty. A tak se nevědomky hony na čarodějnice staly spásou rytířských světů, kterým se tato vlna šílenství prakticky vyhnula. Problémem samozřejmě bylo, že dříve řečená bouře udělala z komunikace a zásobování velmi komplikovanou záležitost, v mnoha případech naprosto nemožnou. O tom, jak se s tím jednotlivé světy vyrovnávaly, se záznamy různí, ale archivy Marzu nasvědčují tomu, že některé relativně dobře dosažitelné světy byly i přes tyto komplikace mechanikem nouzově zásobovány tím nejnutnějším. Právě podle těchto záznamů v reakci na nastalou bouři mágové z Marzu postavili několik lodí typu Void Runner. Jejich zvláštností bylo to, že na rozdíl od běžných lidských lodí jen klouzali po povrchu warpu. Podobný pohon můžeme dnes vidět například u rasy Tau. Z toho vám může být jasné, že to byl zatraceně dlouhý logistický řetěz a jedna cesta mohla trvat i několik generací posádky. Jaká byla motivace mechanika, které v té době mělo dost starostí samo se sebou, se dodnes neví. Planety, kterým se tohoto luxusu nedostalo, byly odkázány sami na sebe. Některé padly, některým se naopak podařilo přežít. Tato izolace utvořila na každém jednom rytířském světě unikátní společnost, o které si povíme něco za chvíli. Tyto poměry vydržely až do doby, kdy císař vyrazil na velkou křížovou výpravu. Z archívů, které důkladně studoval na Marsu, věděl, že po galaxii jsou roztroušeny světy těchto legendárních válečníků a tak při hledání svých synů neváhal, pokud se naskytla příležitost rytířský svět připojit k jeho rodícímu se impériu. Ačkoliv zprvu nedůvěřivý, oslnění vizí impéria a mocí legií vesmírných mariňáků, vládcové těchto planet poklekli před císařem, anebo některým z jeho synů. Částečně proto, že to pro ně byl příliš velký nepřítel, ale také proto, že tento způsob vlády je v nich tak říkajíc zakódován. V této chvíli si mohli vládci jednotlivých světů vybrat, komu dají svoji lojalitu. Buď mohli přísahat věrnost císaři a nejvyšším vládcům Terry, čímž se z nich stali Questoris Imperialis, anebo přísahat věrnost Adeptu Mechaniku, čímž získali titul Questoris Mechanicus. V obou případech se tato volba promítla do jejich heraldiky. Mnohé rody navázaly přátelské vztahy s jednotlivými legiemi a dokonce je i doprovázely na jejich tažení. Bylo-li to možné a žádané. Vzhledem k jejich vazbám na marňácké legie vám může být jasné, co se dělo dál. Plameny Horovy hereze zachvátily impérium, které císař budoval tisíce let. A stejně jako se rozdělily legie, rozdělili se i rytíři. Tato občanská válka si na jejich řadách vybrala krutou daň. Některé rody byly vyvraženy do posledního a jejich světy do základu vypáleny. Jiné byly dohnány na hranici vyhynutí s pouhou hrskou přeživších. Ti, kteří se přidali k císaři, si lízali rány a postupně obnovovali vše, co bylo v tomto destruktivním konfliktu ztraceno. A zrádci, kteří stáli na straně Hora, společně s ním uprchli do Okatedoru a nebo se schovali na dávno zapomenutých světech, kde je pohltilo šílenství a jejich duše propadly chaosu. Rytířské rody sehrály důležitou roli v obnově Impéria a zúčastnili se mnoha tažení, ať už se jednalo o válku s Bestií, Armagedon nebo záliv Damokles. V každé bojové zóně, kam byly nasazeni, vedly jednotky Impéria z první linie. Jejich oddanost, chrabrost a nezlomná vůle spojená s obrovskou destruktivní silou jejich strojů se stala legendární a na mnohých světech se jejich reputace téměř blížila vážnosti, která byla rezervována pro vesmírné mariňáky. Postavení těchto pilotů bez ohledu na jejich rod jim v Impériu zaručuje mnohé výsady, mnohdy i vysoko nad místní šlechtou, pokud jsou hosty na nějaké jiné planetě. Valná většina z nich si potrpí na řádnou dvorskou etiku,
Vzhledem ke komplikovanosti jejich jmen a zvyku vyhlašovat je se všemi tituly, je velice snadné pro imperiální úředníky, služebnictvo nebo méně vzdělané šlechtice způsobit faux pas. Tento provinilec je obvykle v případě takového společenského přestupku velice rychle uklizen a celá situace s úsměvem zametena pod koberec. Jelikož rytíři nejdou pro urážku daleko a podobná troufalost je kardinální záminkou k výzvě na souboj. Dovedete si představit, že souboj za svítání na meče či v krajním případě pistole by pro valnou většinu běžných lidí znamenal rychlou smrt. Zda si však onen omyl rytíř vezme jako urážku či nikoliv, záleží jak jen na něm, tak na tom, kdo se tohoto nedopatření dopustil. Každý rytíř si dobře rozmyslí, zdali vyzvat na souboj planetárního guvernéra je ten nejlepší nápad, obzvláště pokud je jeho hostem a celý incident může přejít s diplomatickým úsměvem a vnitřním sebezapřením. Taktéž jejich služebnictvo má poněkud speciální pozici a nadstandardní práva v rámci impéria. Sakristiáni, jejich podřízení adepti a servitoři se starají o bezchybnou funkci strojů, údržbu zbraní a v neposlední řadě omezenou výrobu náhradních dílů. Aby se člověk mohl stát sakristiánem, musí projevit mimořádné schopnosti jako adept. Pokud padne do oka svému pánu, ten ho odešle na jeden z výrobních světů adepta mechanika, také zvané Forge Worldy. Ať už si jeho pán vybral ten nejbližší nebo ten nejprestižnější, adept zde projde studiem trvajícím 10 solárních let, během kterého jsou mu odhalena všechna pro něj důležitá tajemství a je přijat do kultu stroje, s čímž taktéž přichází rigorózní studium tohoto podivuhodného náboženství. Ačkoliv jsou tito mechanikové podřízení svému pánu, zkušení sakristiáni mají i značnou politickou moc v rámci společnosti imperiálních rytířů. Samozřejmě díky tomu, že jsou to právě oni, kdo udržují ozubená kola války v chodu. Dalším významným služebníkem jsou družiníci, v originále Bondsmen, kteří pilotují menší eskortní stroje třídy Warglaive. Na rozdíl od mnohem větších rytířů, které šlechtici ovládají připojením na trůn, tyto stroje disponují pouze ovládací helmou. Ta má v ovládání stroje dvojí roli. V první řadě připojuje neurální systém pilota ke stroji, ale v druhé řadě spojuje neurálním linkem družníka se svým pánem. Nejenže mu tímto může šlechtic posílat rozkazy, ale taktéž disponuje omezenou formou ovládnutí mysli, jelikož tyto helmy jsou vždy podřízené trůnům. Připravit se na tuto roli je psychicky náročné a ne každý člověk to dokáže zvládnout. Někdo se kvůli tomu může zbláznit, jiného to dožene k dezerci. To je ale však docela vzácné, protože výběr těchto mužů a žen je důkladný. Obvykle se jimi stávají nižší šlechtici ze schudlých rodů, nemanželští potomci nebo prostí muži z lidu, kteří prokázali mimořádnou odvahu, schopnost a oddanost. Zřídka se dokonce stává, že ti, kdo v řadách těchto pilotů excelují, mohou být do rodiny adoptováni a povýšit k plnohodnotným rytířům. Družníky zcela sumarizuje jejich motto. Skrze víru, souhlas. Skrze souhlas, poslušnost. Skrze poslušnost, čest. Skrze čest, rytířskost. Skrze rytířskost, sláva věčná. A v poslední řadě tu jsou minoritní služebníci, správci, komoří, kuchaři, dvorní šachci a také milice, které mají podobnou výzbroj i roli jako planetární obranné jednotky, taktéž zvané PDF. Vzhledem k velikosti jejich role je myslím stačí pouze jmenovat. I heraldika má v kultuře imperiálních rytířů svá pravidla a zákonitosti. Nejběžnější rytíř třídy Questoris má navíc přímo na emitoru jontového štítu obvykle nainstalován masivní erbovní štít, který sice plní pouze roli estetickou, ale v kultuře imperiálních rytířů naprosto zásadní. Už jenom provedení malby trupu ukazuje jasně na společenskou hodnost. Vládci rodin bývají označeni silným pruhem středem trupu, baroni a jiná vyšší šlechta dvěma pruhy na skosených hranách dělícími trup na třetiny a běžný řadový rytíř nemá na trupu pruhy žádné. Konkrétnější označení šlechtického stavu najdeme právě na dříve zmíněném erbovním štítu, jak můžete vidět na obrázku.
Samotná příslušnost ať už k impériu nebo k mechaniku ovlivňuje i erbovní znaky. Imperiální rytíři mají značnou barevnou volnost. Pravá polovina erbovního štítu je vyhrazena pro imperiální orlici a levá připadá pro rodové znaky. Dále je erb doplněn o orlí křídla, aby nebylo pochyb o tom, kde se nalézá jejich lojalita. Rytíři mechanika jsou v tomto ohledu pravidlově mnohem striktnější. Červená barva je na prvním místě a dominuje pancířům těchto válečníků. Naopak oproti svým imperiálním bratrancům, levá strana erbovního štítu je vyhrazena pro symbol adepta mechanika, zvaného Cog Mechanicus. V neposlední řadě je erb doplněn o hvězdu, která značí příslušnost ke konkrétnímu Forge Worldu. Dále můžeme na trupech všech rytířů najít drobné, nejčastěji kulaté znaky. Toto je jejich forma vyznamenání. Ať za účast na významných taženích nebo hrdinské činy, už na první pohled rozeznáme, co má pilot za sebou a zda-li je to nováček nebo ostřílený veterán. Pokud pilot zemře, ať v boji nebo přirozenou smrtí, bývá zvykem právě tato znamení odstranit. Aby nový rytíř, který po něm stroj zdědí, mohl začít od nuly. A tak též, protože chlubit se cizím peřím není příliš rytířské. A když už se bavíme o heraldice, podívejme se rovnou na konkrétní rytířské rody. A s kým lepším začít než s váženými rytíři rodu Terin? Jeho zakladatel Maximilian Terin zavedl mnohé tradice, které se na tropickém světě jménem Voltoris drží od 25. milénia, kdy byl kolonizován, dodnes. Jsou to tradice bojového umění, ať už ve stroji nebo mimo něj. Zároveň se na tomto světě klade velká role na ceremonialitu. Nejrůznější svátky, přehlídky, vigílie, memoriální turnaje. Dá se říct, že místní šlechta má naprosto nabitý rozvrh. V momentě, kdy je kontaktoval Imperium, rytíři neváhali a rychle přísahali věrnost, nebo šlechtic, který se aktivně účastní bojů v řadách Impéria, je osvobozen od dvorských povinností. Pro mnohé to je útěk ze světa, kde je jim diktována téměř každá minuta jejich života a zároveň velké dobrodružství. Ti odvážnější jsou prakticky okamžitě po rituálu pasování odeslání do nejrůznějších koutů galaxie a domů se vracejí pouze, aby prokázali svou věrnost a zajistili pokračování rodové linie. Motto tohoto rodu je ve slávě čest. Rod Cadmus je jedním z nejizolovanějších díky tomu, že se nalézá až na samotném okraji galaxie. To se odráží i v jejich kultuře. Jsou hrdí na svoji nezávislost, která hraničí s kompletní autonomií. Jejich domovská planeta Raisa je hustě zalesněná tundra plná nejrůznějších nebezpečných bestií, před kterými šlechta chránila své poddané po dlouhá milénia. Z toho vám může být jasné, že pro imperiální diplomaty bylo přijetí poměrně studenou sprchou. Po letech vyjednávání a prvních opatrných smluv byl rod Cadmus znouze donucen přísahat věrnost Forgeworldu Griffon 4, protože se stav techniků, schopných udržovat jejich stroje, nebezpečně tenčil. Ačkoliv je k přísaze dohnala nouze, celému impériu ukázali svou odvahu při obraně právě tohoto Forgeworldu, když byl napaden tyranidí flotilou Leviathan. Pár tohoto světa byl nakonec požehnáním v převlečení, protože to rod Cadmus vysvobodil z pro ně nevýhodné přísahy. Jako jediný rod v historii Impéria nepřísahali věrnost jinému světu adepta mechanika, ale přímo imperiálnímu dvoru na Terře. Díky jejich reputaci výborných lovců a nebojácných válečníků byla jejich přísaha nejvyššími vládci Terry s radostí přijata. Velice zvláštním zvykem na jejich domovské planetě je každoroční pogrom, při kterém šlechta soutěží v lovu nelidí. Žádný ogryn, ratling nebo mutant není v bezpečí a právě tyto hony tříbí v místní šlechtě jak bojové, tak lovecké schopnosti. To se odráží v jejich motu, které zní, ti, kdo nejsou naši spojenci, jsou naše kořist. Rod Griffith byl jen několik kroků od toho, aby se stal jedním z mnoha světů, kde i přesto, že kolonisté měli Questoris STC, tak ani to nestačilo k přemožení divočiny. A pokud si některý z rytířských rodů vytáhl pomyslného Černého Petra, tak to jsou právě oni. Nejenže planeta, na které přistáli, byla domovem obrovských létajících ještěrů chrlících oheň, ale navíc díky technické závadě nebyli schopni okamžitě zkonstruovat imperiální rytíře, kteří by se jim postavili v rovném boji. Tito kolonisté měli však mnohem tvrdší kořínek, než kdokoliv čekal.
Namísto toho, aby se jen vzdali osudu, si štěry bojovali na koních, vyzbrojení dřevci a jednoduchými palnými zbraněmi. Pravou legendou se stal Nathaniel Griffith, který za použití dřevce z dračí kosti sám zabil 3 tyto ještěry. Okamžitě se stal národním hrdinou a byla mu svěřena vláda nad celou kolonií. Rod, který založil, stále vládne na planetě Dragon's End a do dnešních dní nese jméno svého zakladatele. Místní šlechta na legendách o něm a podobných příbězích vyrůstá a je vedena k ideálům rytířství. I když jejich hlavní bojová síla leží v obrovských strojích, stále se učí disciplínám jako je šerm a jízdní souboje s dřevci. Právě tyto disciplíny jsou běžně využity k urovnávání sporů mezi šlechtici. Navíc se v adamantových polích každoročně pořádá velký jízdní turnaj, který je pro místní rodiny prestižní událostí a kde se snaží ukázat jak svoje bohatství, tak schopnosti. A v neposlední řadě toto prostředí velice svědčí nejrůznějším minstrelům, kteří místní legendy šíří dále jak mezi šlechtu, tak prostý lid. Může vám být jasné, že rytíři rodu Griffith jsou naprostými mistry boje na blízko a nebojí se to ukázat. Mnohdy je musí imperiální velitelé držet na úzdě, protože mají tendence si vybrat ty největší nestvůry, které mohou na bojišti najít, inspirování činy svých předků. O to jejich rodu zní čest a hněv, odvaha a síla. Rod Hawkshroud je na poměry ostatních rodů poněkud zvláštní. To je dáno částečně i planetou, na které se usadili. Krastelan je planeta nekonečných blat a černých kopců táhnoucích se daleko za horizont. Tato ponurá a strašidelná krajina je sužována hustou vrstou temných mraků, ze kterých prší mrznoucí déšť. Pokud by se tam někdo vydal, připadal by si, že po přistání prošel strojem času. Sedláci hospodaří pomocí jednoduchých nástrojů a živí se chovem dobytka. I šlechta žije značně zpátečnickým životem, identickým jako jejich předkové před desítkami tisíc let. Z jejich úhlu pohledu je spoléhání se na technologii slabost. Každý vylepšovák, každé usnadnění práce nebo módní doplník je považován za extravaganci a první krok na cestě ke slabosti. Na druhou stranu lidé, kteří na tomto skotsku podobném místě žijí, jsou bytosti mimořádného odhodlání a osobní integrity. Slovo i třeba prostého rolníka se dá vyvažovat zlatem a je na něj naprosté spolehnutí. O šlechtě to platí dvakrát tolik. Právě díky tomu jsou mezi imperiálními veliteli velice oblíbení a vždy vítaní spojenci. Pokud si pečlivě prostudujeme pancíře jejich strojů, můžeme na nich najít nejrůznější značky, které jsou reference k závazkům a příslibům konkrétního rytíře. Rytíři rodu Hawkshroud jsou neobyčejně přímí a upřímní lidé, na které je za všech okolností spoleh a nikdy nikomu v nouzi neodmítnou pomoc. Což se taktéž zrcadlí v jejich motu, které zní: žádná žádost o pomoc nebude odmítnuta. Planeta Kimdaria je domovem rytířů z rodu Mortan a rozhodně se nedá říct, že jejich cesta byla jednoduchá. Ještě předtím, než se na povrch planety dostali první kolonisté, tak byla celá zahalena v téměř neprostupné mlhovině zvané Černý plášť. Krajina zahalená téměř neustále do tmy černé jako inkoust byla domovem velikým predátorům na tyto podmínky zvyklým. Asi jen pár hodinami šera každý den bojovali kolonisté o holé přežití. Nejhorší na tom ale bylo to, že o jejich zoufalém boji nikdo neměl ani ponětí. Tento svět byl objeven až ke konci 35. milénia potom, co se mlhovina halící tento svět trošičku rozvolnila. Příchozím imperiálním velvyslancům se naskytl nevídaný pohled. Ritualistická bezútěšná společnost vládla planetě. Do nebe sahající hradby lidských měst oddělují jejich obyvatele od neskrotné divočiny, která se nalézá hned za nimi. Jediní, kdo bezpečí měst opouštěli, byli rytíři ve svých černých zbrojích, držící bestie divočiny na úzdě. Tito válečníci po generacích přivykli stejné temnotě jako bestie, které loví. Není tedy překvapení, že hlavní bojovou doktrinou tohoto rodu je boj na blízko, ve kterém se místní šlechta vysloveně vyžívá. Protože nehledě na to, jak dobrý je plán, nebo jak moc velkou palenou převahu mají na svojí straně, je jim jasné, že každý konflikt se stejně nakonec rozhodne v krvavé řezničině, kterou je pro ně právě souboj na pily a hromové rukavice. Není proto divem, že motto rodu Mortan zní takto: ve válce
žádné slitování. Toto jsou všechny známé imperiální rody. Jistě jich je mnohem víc, ale tyto jsou nejznámější a nejpočetnější. Dále se podíváme na rody, které svou přísahou podléhají adeptu Mechanikovi. Jejich kultura je diametrálně odlišná od těch imperiálních a spíše připomíná malá titánská kolegia. Domovina rodu Raven není nic jiného než industriální pustina. Veškerá populace je soustředěna do roztroušených měst. Na povrchu planety Kolosy jsou tato místa ostrovy oceli a smogu mezi prašnými pustinami, prastarými štolami a dávno opuštěnými povrchovými doly. Největší z nich je pevnost Inviolate, která se tyčí vysoko nad smog halící povrch planety. Tato pevnost je výsledkem nesčetných století práce. Hradby, tlusté stovky stop, vnitřní obranné sektory a v neposlední řadě mocné makrokanóny, které jsou schopné ohrozit libovolnou loď, co se jen přiblíží k orbitu. Tento zázrak inženýrství si v ničem nezadá s pevností Tesák na Fenrisu. Ovšem, aby jsme našli ten největší poklad pevnosti, musíme jít hluboko pod ní. Zde jsou do podloží vytesány vaulty, ve kterých můžeme nalézt stovky imperiálních rytířů vždy připravených k boji. Žádný jiný rod v galaxii nedokáže nasadit takové množství strojů jako rod Raven. Když vyrazí do boje, už jen mohutné dunění stovek obřích oslových strojů je pro mnohé nepřátelé důvod k tomu vzít nohy na ramena. Forgeworld Metallica je jejich patronem již od dob Velké křížové výpravy, a tato vzájemná lojalita trvá díky dohodě, kterou uzavřel tehdejší vládce Lord Gregor dodnes. Díky tomuto silnému poutu neměl rod Raven nikdy nouzi o sakristiány, kteří si říkají Železné bratrstvo a mají pověst těch nejlepších mechaniků Impéria. Motem rodu Raven je cti Inviolate, Kolosy navždy. Rod Vulker se drží toho, že všechny rody podřízené mechaniku jsou něčím velice zvláštní a o nich to platí dvakrát tolik. Jejich domovský svět Aurorus 4 je v relativní blízkosti Forgeworldu Bellus Prime, se kterým mají úzké vztahy. Díky obrovskému minerálnímu bohatství jejich systému si rod Vulker může dovolit ty nejlepší a nejpokročilejší technologie, které jim Adeptus Mechanicus může nabídnout. Nehledě na toto bohatství je společnost planety Aurorus 4 velice uzavřená vnějšímu světu. Jejich dvůr je plný nejrůznějších adeptů, mágů a zlatem plátovaných servitorů, kteří mezi sebou mluví v kódovaném jazyce a kryptických sekvencích. Jejich tradice jsou i na poměry mechanika, podivné a zahalené tajemstvím. Neznalému člověku se mohou jevit téměř jako technologická hereze. Šlechta chodí kompletně zahalená a ukázat jenom kousek kůže se považuje za vážný prohřešek proti dobrým mravům. Co je naprostým fenoménem mezi elitou je nošení komplikovaných zlatých masek, podle kterých lze snadno poznat, s kým máte tu čest a jak vysoké postavení ve společnosti nositel má. Ovšem o navštěvovanou destinaci se rozhodně nejedná. Místní nemají jakékoliv cizince v lásce a přístup do ocelových pevností vládnoucí šlechty je přísně zapovězen všem, kdo buď nepatří mezi místní nobilitu, anebo není členem adepta mechanika. V boji rytíři rodu Vulker preferují perfektně připravené plány a matematicky přesnou palbu z těch nejvýkonnějších zbraní, které jsou jim dostupné. Jejich motto zní za zlatou slávu boha stroje. Dalším rodem, který je úplně jiný než všechny ostatní, je ctihodný rod Taranis. Jejich domovem je planeta Mars a už to může napovědět, že jsou nejstarším rytířským rodem v galaxii, jehož vznik se datuje hluboko do temné doby technologie. Není žádným tajemstvím, že vůbec první oblek dnes známý jako imperiální rytíř nesl právě jejich barvy. A čím to, že jsou vlastně také zvláštní? Je to tím, že vlastně vůbec nejsou rytířským rodem. Jejich organizace kopíruje hierarchii, strukturu i názvosloví titánských kolegií, pro která je Mars domovským světem. Trůny, které jsou hlavním ovládacím rozhraním masivních rytířů, působí na lidský organismus jako droga a je velice snadné si na něm vybudovat závislost. Avšak ne pro piloty rodu Taranis. Díky psychickému cvičení, pevné vůli a troše technologické inovace je toto riziko téměř nulové.
Avšak díky tomu, že žijí v úzkém kontaktu s adeptem mechanikem, mají tendence si svoje vynálezy a vylepšení nechávat sami pro sebe. Co ovšem rod Taranis utvářelo nejvíce, byla právě horová hereze. Plameny občanské války na Marzu se rozhořely naplno a rod Taranis byl uprostřed dění. Mnohokrát je prokázali odvahu, čest i sebeobětování, ale tato válka si na nich vybrala krutou daň. Na konci tohoto mamutího konfliktu přežili jen dva stroje z celého rodu. Pro mnohé by toto byla smrtící rána, ze které by se už nevzpamatovali, ale ne pro ně. S podporou adepta mechanika byl rod obnoven a naopak ještě rozšířen. Právě tato obnova je pro mnohé členy důkazem toho, že nad nimi bůh stroje drží ochrannou ruku, nehledě na to, jak temná doba je čeká. Motto rodu Taranis zní takto. Cti svoji kovárnu. Cti svého prima ordina. K rodu Krast byl ze všech velkých rodů vesmír nejméně příznivý a ani 10 000 let nestačilo na to zhojit trpkost jejich osudu. Jejich domovem je planeta Chrysis, která je toxickou pustinou. Pláně plné kostí a skamenělých stromů, téměř vyschlé oceány natolik toxické, že jen smočit prsty je rozsudek smrti. Nad nimi se ve vrcholcích hor, které kdysi bývaly ostrovy, tyčí ruiny jako neutuchající připomínka zrady. Avšak nebylo tomu tak vždy. Chrysis je první rytířský svět, který byl v průběhu Velké křížové výpravy objeven. V té době to byl svět hustých lesů a hlubokých oceánů plných života. A toho času byl rod Krast v popředí a téměř na každém bojišti. Tato publicita jim však přinesla pozornost, o kterou v žádném případě nestáli. Když se rozhořel plamen občanské války, padl jejich svět do hledáčku titánů z Legio Mortis, kteří si s touto planetou už dlouho chtěli vyřídit účty. Ze všech velkých rodů planety zůstal rod Krast stát jako poslední. Zrádcovští titáni byli poraženi, ale cena byla enormní. Všechny ostatní rody mrtvé vyvraženy do posledního člena a jejich planeta navždy zničena, proměněna v nehostinnou pustinu. Jenom díky úsilí mágů Marzu se jim podařilo postavit zpět na nohy a rod Krast složil dvě věčné přísahy. První je věrnost Marzu a druhá je bojovat se zrádci, kdekoliv je najdou. Jejich motto Crush the Serpent se dá přeložit dvěma způsoby. Buď doslovný, který znamená rozdrť hada, anebo v přeneseném významu rozdrť zrádce. Jak vidíte, tak jsou mezi imperiálními rody a rody adepta mechanika markantní rozdíly. Nejenom v kultuře a taktice, ale i v tom, jak se dopravují do bojové zóny. Imperiální rody mají k dispozici malou flotilu alokovanou imperiálním námořnictvem. Obvykle se jedná o eskortní lodě a pár lehkých, občas i nějaký střední křižník. Sice tyto lodě oficiálně podléhají námořnictvu, ale jejich posádka se převážně rekrutuje z domovského světa rytířů a místní vládce má kapitány lodí na povel. Takže můžeme vidět, že se vlastně dopravují tak říkajíc po vlastní ose. U mechanika je to něco úplně jiného. Když táhne Adeptus Mechanicus do války, používají k dopravě masivní lodě, kterým říkají archy. Ty cestují od světa ke světu a nabírají ohlášené jednotky, aby je všechny najednou transportovali tam, kde je jich nejvíc potřeba. Tudíž je naprosto běžné, že rytíři sdílí prostory s titány i legiemi z Kytary. I to je jeden z důvodů, proč mají na kult stroje tak úzké vazby. Ovšem ale co se stane, pokud rytíř rod nemá? Ať už tak, že je posledním přeživším, nebo z něj byl vyloučen, anebo jakýkoliv jiný důvod. Těmto válečníkům se říká potulní rytíři, v originále Freeblades, což by se dalo přeložit jako svobodné čepele, ale titul potulného rytíře je mnohem blíže jejich podstatě. Ať už jako samotáři nebo v malých skupinkách, každý imperiální velitel je poctěn některého z nich mít na své straně. Tito rytíři jsou mnohem individualističtější než členové významných rodin a ač formují jednotky, když je to nutné, málo kdy spolu zůstanou dlouho a po ukončení válečného tažení si každý jde svojí cestou. Potulní rytíři často skládají nejrůznější přísahy, ať už se jedná o pomstu, dedikování svých triumfů významné šlechtičně, nebo třeba o pokání formou slibu mlčení.
Nezřídka se stává, že prominentní člen šlechtického rodu v touze po dobrodružství a vzdálenosti od dvorských povinností vystupuje pod pseudonymem a fiktivním erbem. Tato romantika zůstala z dob dávné tedy. Legendou mezi těmito rytíři je Sir Hercule Kerberan a jeho stroj jménem Canis Rex. Jeho příběh začal v momentě, když legie železných válečníků, originál Iron Warriors, napadla domovský svět rodu Kerberan. Na rovníkových vrchovinách planety Randorin se odehrávaly líté boje mezi zrádcovskou legií a odvážnými rytíři. Odvážné steče pronikaly hluboko za linii zrádců, kde ničili jejich zásobování i oblehací vlaky, které si zrádci přivezli sebou. Jenže s každým takovým průnikem řady rytířů řídly. Ať už padli v boji nebo byli poškozeni za hranicí opravy, výsledek byl stejný a železná masa zrádců postupovala k stygijské pevnosti. Situace byla zoufalá, jejich pevnost v obležení a populace planety zotročena. Poslední bitva před branami této pevnosti měla být slavným koncem rodu Kerberan, ale nebylo tak tomu. Mechanické zrůdnosti, zvané elektrogeisti, vyřazovali jednoho rytíře po druhém z boje. Piloti v bezvládných strojích mohli jen bez zbraně sledovat, jak padá poslední obránce. Poslední přeživší členové padli do zajetí, na jehož konci čekalo mučení a pravděpodobně smrt. Avšak osud, co je čekal, bylo mnohem horší než sladké vysvobození smrti. Sir Hercule byl posledním preceptorem svého rodu a udělal všechno proto, aby držel vůli vzdorovat v myslích ostatních šlechticů, ale i pro něj to byl nadlidský úkol. Jeden po druhém šlechticové padali. Pod nátlakem a mučením zaprodávali svoje duše chaosu a spojení se svými stroji se měnili v nelidské zrůdy. Nehledě na osud jeho druhů, Hercurova mysl odolala. A i když byl poslední, stále se držel naděje. Modlil se k císaři za spásu a mnozí říkají, že právě v tomto momentě císař vyslyšel jeho volání o pomoc. Za jeho vytrvalost, odvahu a čest mu na pomoc poslal zázrak. Stroj Canis Rex sám od sebe spustil svůj plazmový generátor a než stačili zrádci cokoliv udělat, všechny systémy hlásily plnou energii. Rozuřený duch stroje se utrhl ze řetězů a rozpoutal v řadách zrádců pravé peklo. Laserovým impulzorem si klastil cestu ke svému pilotu a za sebou nechával jenom spoušť. Canis Rex osvobodil Sira Hercura z jeho řetězu. Na stalém zmatku nasedl, připojil se na ovládací trůn a utekl ze zajetí zrádců. Jako poslední šlechtic rodu Kerberan složil přísahu potulných rytířů a postavil se do čela randonirského odboje, kde mohl, tam útočil na síly zrádců s cílem osvobodit co nejvíce svých poddaných, které posílal na jiné imperiální světy. Tyto hrdinské činy mu vysloužily přízívko Lamač řetězů v originále Chainbreaker. Jenže po letech bojů to bylo příliš i na Sira Hercura. S hořkostí musel uznat, že jeho domovský svět padl. On a hrska jeho nejvěrnějších se zmocnila imperiální fregaty, na jejíž palubě létá tento hrdina z jedné bojové zóny do druhé a bojuje se zrádci, kde jen může ve snaze pomstít svoji domovinu. Teď se přesuneme k trochu techničtější části videa. Podíváme se na jednotlivé stroje a jejich výzbroj. Ale ještě předtím se musíme podívat na to, jakou roli vlastně imperiální rytíři zastávají a jak vlastně samotný stroj funguje. Pokud se podíváme na to, v jakém měřítku se boje v univerzu Warhammeru 40 000 pohybují, tak pokud budeme ignorovat vesmírné souboje, máme tu dva. Prvním rozměrem je standardní, kde vidíme běžnou pěchotu, tanky, dělostřelecké baterie, bojové motorky a tak dále. Druhým rozměrem jsou souboje titánů. Tyto obrovské stroje se tyčí vysoko nad bojištěm a s pomocí obrovských zbraní jsou schopni demolovat celé bloky budov jediným výstřelem. Tento obrovský silový rozdíl se snaží přemostit jen velmi málo strojů, protože není úplně jednoduché nebýt příliš velký ani příliš malý cíl. Imperiální armáda na tuto otázku odpovídá super těžkými tanky třídy Baneblade. Podle zbraňové konfigurace to mohou být stroje nebezpečné buď pro pěchotu za použití masivních rotačních kanónů, děl a věží s těžkými boltry, nebo je jejich hlavní zbraní těžká varianta armamentu na melta nebo plazma bázi. Tyto monstrózní zbraně jsou naopak určeny pro lov cílů podstatně větších, než jsou oni sami.
Vesmírní mariňáci se o podobný přesah v době horovy hereze taktéž pokoušeli s jejich vlastními tanky třídy Fellblade, ale těch je již dnes velice málo a drtivá většina byla během hereze zničena. Nutno ale říct, že se v současné chvíli mariňácké kapituly snaží tuto propast překlenout antigravitačním tankem třídy Astraeus. Naštěstí tato žhavá novinka z pera Arcimagose Belisaria Kola ještě není příliš rozšířená. A právě do tohoto prostředí zapadají imperiální rytíři. Jejich neskutečná univerzálnost je dělá nebezpečnými pro obě strany. Ať už se jedná o boj s pěchotou a tanky na zemi, kde mají celou plejádu nejrůznějších zbraní od sebeobraného těžkého stabru přes rakety s třištího hlavicí až po rotační autokanón. V boji na blízko může rytíř buď využít dedikované zbraně, ale rozhodně se nevyplácí podceňovat nohy stroje, které jsou schopny si buď klestit cestu zástupy pěšáků, nebo celou vahou stroje drtit opevnění a obrněná vozidla. Zbraně jako termální kanón a plazmové decimátory jsou zase hrozbou jak pro velká vozidla, tak i pro titány. V případě titánů si ale musí rytíři pomáhat chytrou strategií. Právě proti nim využívají toho faktu, že rytíř je podstatně rychlejší a obratnější stroj než titán. Zkušení piloti bojují jako vlčí smečka a společnými silami jsou schopni přemoci soupeře i několikrát většího než jsou oni sami. Rytíře tak na bojišti můžeme potkat ve dvou rolích. První role je podpora spojenecké formace, kdy rytíř operuje v zásadě samostatně nebo v drobném doprovodu jeho družiníků. Zde je jeho role nejflexibilnější, protože se snaží vyplnit díry ve spojenecké formaci. Tou nejčastěji bývá imperiální garda nebo v případě rodů napojených na adepta mechanika jsou to legie skytary. Další podpůrnou formací jsou tzv. Lance formace. Ty se sestávají ze tří rytířů a jejich role spočívá v tom, jak velice mobilní a obratná je právě konstrukce tohoto stroje. Jejich úkolem může být vpadnutí nepříteli na nechráněný bok či týl, průzkum bojem anebo eliminaci prioritního cíle. Hlavní bitevní formací je tzv. Baronský dvůr. Tato masivní formace se sestává z pěti rytířů, kteří se vzájemně doplňují jak schopnostmi, tak výzbrojí. A ostatní šlechticové následují jeho pokyny, kterými svoji jednotku koordinuje. Baronský dvůr se nejčastěji používá jako výcviková formace, kde zkušený rytíř předává své zkušenosti mladším a stará se o to, aby horká krev nováčků nevedla k jejich brzké smrti. Rozhodně ale není radno považovat každou takovou formaci za veterána s bandou zelenáčů, protože pokud do boje vyrazí sám král některého z rytířských světů, tak je doprovázen svou elitní družinou. Takovýto královský dvůr je obvykle ta nejsilnější a nejlépe vybavená jednotka, kterou si může rytířský svět dovolit. S těmito znalostmi se pomalu můžeme začít dívat na to, z jakých strojů si mohou piloti vybírat. Těmi nejmenšími jsou rytíři třídy Arminger. Konkrétně v modifikaci Warglaive a Helverin. Tyto stroje nejsou tolik sofistikované jako jejich větší bratranci. K ovládání se používá pouze helma zvaná Helm Mechanicus, která poskytuje přímý neurální link mezi družiníkem pilotujícím tento stroj a jeho pánem. Zároveň není stroj opatřen tak vyspělým duchem stroje a jeho výkon v boji více záleží na schopnostech pilota. Vzhledem k tomu, že je velikostně poloviční, má také mnohem menší plátování a menší generátor znamená méně výkonné silové pole chránící stroj proti střelbě. V čem tento stroj vyniká, je naprosto bezprecedentní obratnost a rychlost. Tyto stroje jsou v plném běhu schopné držet krok i s mariňářskými průzkumnými vznášedly typu Landspeeder. Nejběžnější variantou je Warglaive, která disponuje řetězovým sekáčem a termálním kopím. Ačkoliv tato zbraň má v názvu kopí, tak se jedná o velice účinnou protitankovou melta zbraň. Později se setkáme s jejími většími sourozenci, jako je termální kanón a lance. Každopádně tato mobilní varianta určená pro boj na blízko a na krátkou vzdálenost je prvním krokem k rytířství. U pilotů, kteří prokáží kázeň, rozvahu a střelecké nadání, je možnost být povýšen a tím se dostat k variantě Helverin. Tento stroj zcela vynechává zbraně pro boj zblízka a namísto toho disponuje dvěma autokanóny, které můžeme najít například na tancích Predator Destructor. Palebná síla a mobilita dělá z těchto strojů perfektní adepty pro taktiku udeř a uteč. Navíc může každá z těchto variant být vybavena jednou sekundární zbraní na trupu.
Běžně se používá těžký staber v případě, že se v bojové zóně očekává zvýšená koncentrace pěchoty. Alternativou je Meltagun, který stroji na krátkou vzdálenost zvyšuje protitankový potenciál. Předtím, než se dostaneme k plnohodnotným imperiálním rytířům, bych se rád na chvíli zastavil u systému ovládání a obecného vybavení. Kokpit se nalézá pod nejtěžším plátováním ve středu trupu. Tam, kde na imperiálním rytíři vidíme hlavu, jsou pouze optické senzory. Dá se říct, že pokud právě o tuto hlavu přijde, je stále schopen boje, jen je zcela slepý a bez navigace. Tedy pokud pilota nevyřadí z boje neurální zpětná vazba, ale to trošičku předbíhám. Jádrem celého stroje je ovládací trůn, také zvaný Throne Mechanicus. K tomuto křeslu je pilot připojen skrze několik portů, které jsou mu v průběhu výcviku implantovány. První připojení bývá nejnebezpečnější kvůli tomu, že tyto stroje jsou vybaveny velice silným duchem stroje, který dává celému rytíři značnou autonomii. Díky pečlivému výběru je procento úspěšnosti vysoké, ale stále si najdou tací, kteří rituálem pasování nedokáží projít. Může nastat okamžitá smrt, nebo kandidát zůstane ve vegetativním stavu a v těch šťastnějších případech je krutě poznamenán po celý zbytek obvykle krátkého života. Zvláštním vedlejším efektem je, že duch stroje každého rytíře je podobně jako u titánů unikátní. Má svoji povahu i nešvary. Ještě zvláštnější je, že právě v tomto duchu stroje z každého pilota, který na trůn usedl, něco málo zůstalo. Mohou to být myšlenky, útržky paměti, emoce nebo scény z bitev, kterými tento stroj prošel. S tím, jak nový pilot tvaruje ducha stroje, tak i duch stroje tvaruje nového pilota a jeho mysl. Dá se říct, že díky tomu jsou šlechtici rytířských světů v přímém kontaktu se svými předky. Logicky z toho vyplývá, že čím starší a zkušenější stroj, tím prestižnější je právo stát se jeho pilotem. Zvláštní funkcí, která malé Armingry netrápí, je plná neurální vazba se strojem. V praxi to znamená, že pilot cítí, jako by byl rytíř součástí jeho těla. V případě, že by jeho stroj přišel v boji o ruku, bude pilot prožívat bolest, jako by o ní přišel sám. Na jednu stranu je to způsob splnutí se strojem a dělá piloty opatrnější. Na druhou stranu je mi záhadou, co tímto systémem Adeptus Mechanicus vlastně zamýšlel. Toto vše však vyžaduje vysokou autonomii, kterou tyto stroje disponují. Imperiální rytíř je schopen bojovat i v případě, že nemá pilota nebo že pilot byl vyřazen z boje. Primární protokol je přenést ovládání do rukou nejbližšího pilota a funguje v semi-autonomním režimu. K tomu je však potřeba rytíř s plnohodnotným trůnem. Arminger ovládaný pouze helmou nemůže převzít kontrolu. Pokud zde ovšem nikdo takový není, stroj sám se pokusí neutralizovat aktuální hrozbu a ustoupit do bezpečí, kde může být jeho pilot ošetřen nebo nahrazen. Hlavním napájecím agregátem těchto strojů je plazmový generátor, obvykle umístěn na zádech stroje. Ten se stará jak o dodávky energie do zbraní, tak servomotoru a hydraulických pump, které se starají o pohyb. Další je velice energeticky náročný systém je jontový štít, kterým každý stroj disponuje. Tato energetická bariéra chrání rytíře před příchozí palbou. Zkušení piloti jsou schopni rychle transferovat energii z jednotlivých ochranných zón pro maximální efektivitu. Této strategii se říká rotování jontového štítu. Je ale nutné říct, že tento štít je téměř zcela nepoužitelný při boji zblízka. Někteří elitní piloti to dokáží, ale tento manévr chce hodně zkušeností a štěstí. A není lepší místo, kde začít s plnohodnotnými rytíři, než třída Questoris. Nejstarší a nejvšestrannější. Tato třída má jednoduché ovládání, nabízí výbornou osobní ochranu a dá se využít jak k boji, tak k těžebním a stavebním pracem, ke kterým byl původními konstruktéry navržen. Žádná jiná třída nedisponuje tak obrovským množstvím zbraní, které na něj lze namontovat. Jeho primární zbraň na blízku je nejikoničtější zbraní, kterou může disponovat. Řetězová pila zvaná Reaper Chainsaw je v skutku strašlivá zbraň. Řev jejího řetězu rotujícího na plné otáčky vhání strach do srdcí i těch nejotrlejších nepřátel. O kus sofistikovanější je hromová rukavice. Koncept této zbraně pochází z pěší energopěsti, kterou můžeme běžně najít u vesmírných mariňáků. Tato pěst je schopná si poradit s tím nejodolnějším pancířem a z takzvaného stisku smrti je skoro nemožné se dostat. Primární střelecké zbraně jsou tři.
Prvním je Avenger Gatling kanón. Tento rotační kanón střílí stejnou munici jako běžné autokanóny a je schopen během pár sekund zdecimovat jak zásob lehké i těžké pěchoty, tak lehká vozidla. Střední cestou je rychlopálný bitevní kanón podobný těm, které používají imperiální bitevní tanky. Díky pokročilému zaměřování a automatickému nabíjení je tato zbraň schopná rapidní a přesné palby. V případě, že je potřeba sáhnout po něčem ještě silnějším, je tady vždy věrný termální kanón. Tato přerostlá variance Multimelty je schopná si na střední vzdálenosti poradit prakticky s libovolným obrněným cílem. Dále může být stroj vybaven sebeobranným těžkým stabrem nebo meltou. Co se týče trupových zbraní, je možné vybrat si raketomet, který disponuje buď tříštivými nebo protitankovými střelami, anebo dvojitý autokanon Icarus disponující pokročilým zaměřovacím systémem proti vzdušným cílům. Třída Questoris má dvě modifikace, které jsou v dnešní době velice vzácné a také se o nich sluší pronést pár slov. Modifikace Magaera je oficiálně nejvzácnějším typem imperiálního rytíře v galaxii. Konstrukce se datuje do období mezi Velkou křížovou výpravou a Horovou herezí. A na tomto stroji se mágové Adepta Mechanica opravdu vyřádili, protože žádný jiný stroj není tak napěchován zapomenutými technologiemi. Zábleskový jontový štít, samoopravné systémy schopné poradit si i s poškozením, které by pro jiné stroje byly fatální, zbraně na bázi elektrického oblouku a to celé napájí experimentální atomový generátor. Tyto stroje byly určeny pro průlom nepřátelských opevnění, vždy na špici formace. Ale vše má svoji cenu. Náklady na výrobu takového stroje byly enormní a nejhorším problémem byly úniky radiace z experimentálního generátoru. To bylo nebezpečné jak pro přátelské jednotky v okolí, tak pro pilota. A v neposlední řadě měl tento stroj tendence při přetížení generátoru monumentálně explodovat. Přičemž často vzal hodně spojeneckých jednotek sebou a následný radioaktivní spad zamořil velkou část frontové linie. Do dnešního dne se po celé galaxii dochovalo pouze pár kusů. Modifikace Styrix je něco jako černá ovce mezi imperiálními rytíři. Co do sofistikovanosti se vyrovná modifikaci Magaera, ale na rozdíl od ní je rytíř vybaven zbraněmi dedikovanými pro boj s velkými formacemi pěchoty. Gravitonový drtič je schopen udržet celou jednotku na místě, pokud je přímo nerozdrtí díky váze zbrojí, které mají na sobě. Volkite Kierovil je energetická zbraň, která následně takto uvězněné vojáky doslova upeče zaživa. Pokud to ještě doplníte o kanóny bombardující nepřátelské linie dávkami smrtící radiace, asi vás napadne, že takovýto způsob boje není příliš rytířský. To se taky promítlo v duchu stroje těchto rytířů. Sadistické tendence a touha ničit vše živé těmi nejkreativnějšími způsoby je to, s čím jeho pilot musí neustále bojovat a držet na uzdě. To je jeden z důvodů, proč se modifikaci Styrix velká část imperiálních rodů vyhýbá. Oproti tomu rody Adepta Mechanica, které jsou více oddané augmentaci, to mohou brát naopak. Například minoritní rod Kolkhak je známý tím, že nasazuje celé formace těchto strojů. Rytíři 3D Serastus jsou reliktem své doby. Jejich konstrukce a vývoj se datuje zpět do doby Sváru, kde o typu Questoris můžeme říct, že je univerzální. Serastus je třída určená jenom a pouze pro boj. Robustnější konstrukce a plátování, absence sebeobranné zbraně je jen ukázka toho, jak moc rozdílný stroj to je. Jejich výzbroj, která čítá obří plamenomety, dvojité rotační bolter kanóny a někdy i šokové kopí v kombinaci se štítem, nebyly určeny jen k tomu rozdrtit nepřítele. Jejich neméně důležitý úkol bylo rozsévat strach v řadách nepřítele a mnohdy ukončit bitvu ještě předtím, než začala, zahánějíc soupeře na útěk. Hrůzy válek se promítly i do duchů stroje těchto rytířů. Divokost, krutost a touha zabíjet je jim naprosto vlastní. Z toho důvodu jsou tito rytíři nabízeni pouze těm nejzkušenějším pilotům s pevným a nezlomným charakterem. Protože pouze oni jsou schopni stroj zcela ovládnout a nepoddat se nutkání, které jim duch stroje podsouvá. Ačkoliv jsou tyto stroje dnes viděné jako zastaralé, stále se privilegium pilotovat je považuje za obrovskou čest a je vyhrazena pouze pro výjimečně talentované členy rodu. Acastus Knight Porphyrion je třída s naprosto atypickou konstrukcí.
kde imperiální rytíři kombinují vysokou rychlost, manévrovatelnost, pancéřování a palebnou sílu. Porfirion svoji pohyblivost zcela obětuje a namísto toho dominuje bojiště díky zesílenému pancíři a hlavně bezprecedentní palebné síle, která je schopná se měřit i s průzkumnými titány třídy Warhound. Hlavní palebná síla Porfiria je čtveřice Magna Laskanonů, které jsou hrozbou i pro cíle mnohem větší, než je on sám. Pár nezávislých sebeobranných autokanonů plní stejnou roli jako těžké stabery u jiných strojů a vykazují nepřátelské stroje a pěchotu do patřičné vzdálenosti. Díky masivní konstrukci se tento stroj taktéž může chlubit raketovou baterií Iron Storm, zakomponovanou přímo do trupu stroje. V důsledku vysokých výrobních nároků se jich pohybuje po galaxii jen pár desítek a málo který rod si může dovolit jak jejich koupy, tak provoz. Ačkoliv vlastnit jeden z těchto strojů je v Impériu bráno jako mimořádné privilegium, jejich pověst není zcela bez šrámu. To, že tyto stroje jsou dekorované heraldickým symbolem zahalené urny, by už mohlo znalým napovědět. Právě Porfirion je nejčastěji používán k oficiálně schválenému rituálu Božího soudu. Jedná se tedy o uzavírání soudních sporů výsledkem souboje. A jelikož pilot tohoto stroje se tím často stává jak vykonávatelem soudní moci, tak katem, vám může být jasné, jaké stigma to na obou zanechá. Vedlejším efektem je to, že díky masivní konstrukci a výzbroji je k ovládání tohoto rytíře potřeba podstatně silnějšího ducha stroje, než je běžné. Nejenže to činí splynutí s pilotem mnohem komplikovanější a náročnější, ale zároveň to klade mnohem větší požadavky na duševní sílu pilota. Stres generovaný tímto tlakem dokáže mnohdy permanentně poškodit pilotův mozek a častá pilotáž Porfiria podstatně zkracuje jeho život. A poslední třída, na kterou se podíváme, je opravdový skvost. Podivuhodné je to, že není tolik vzácná jako předchozí speciální stroje. Třída Dominus se vyskytuje ve dvou modifikacích, Castellan a Valiant. Jedním z důvodů je geniální inovace přímo z pera pána Marzu, Belisaria Kola. Samotná konstrukce vychází z třídy Questoris, ale přidává dodatečné plátování, vylepšený jontový štít a zbraně. Celé to kompenzuje tím, že namísto jednoho plazmového generátoru disponuje hned dvěma, což je naprosto zásadní pro modifikaci Castellan, která je vyzbrojena rychlopalným plazmovým decimátorem na jedné ruce a na druhé termální lens. Tato mocná energetická zbraň je schopná obrovské destrukce a pokud více strojů koncentruje palbu, tak jsou schopni konkurovat Nova kanónům, které můžeme najít na imperiálních křižnících. Sebeobranné zbraně tohoto stroje se sestávají z dvou dvojitých meltaganů, které jsou schopné bezpečně zneškodnit jakékoliv vozidlo, které by se mohlo dostat do bezprostřední blízkosti. Specialitou této třídy jsou věže umístěné na ramenou a trupu stroje. Ty mohou buď disponovat věžemi s dvojitými obléhacími kanóny, anebo raketami typu Shieldbreaker. U těchto raket bych se rád na chvíli zastavil, protože se jedná o opravdu pozoruhodný kus dnes již zapomenuté technologie. O navádění těchto střel se stará duch stroje typu Raptoris. Díky této limitované umělé inteligenci se po odpálení střel nemusí pilot o nic starat a oni se sami navedou přesně na cíl. Důvodem, proč si jim říká Shieldbreaker, je to, že tyto střely jsou schopné zcela bez odporu projít energetickými štíty, teda spíše je obejít. Každá střela je vybavena kaskádovým mikrogenerátorem, který je napojený na systém ducha stroje. Ten v momentě, kdyby podle výpočtu měla střela zasáhnout štít, provede warpový skok o délce několika setin vteřiny. Střela se tak vrátí do materiálního světa až za štítovou bariérou a zasáhne cíl zcela nechráněný, odkázaný jen na fyzický pancíř. Mezi piloty těchto strojů je obzvlášť oblíbené používat střely Shieldbreaker na zbabilé nepřátele, kteří se schovávají za magickými bariérami jako důkaz, že ani kouzla je nezachrání před hněvem císaře. Varianta Valiant je relativně málo používaná hlavně díky tomu, že hlavní výzbroj je poněkud nečekanou kombinací. Primární zbraní je obří harpuna, která slouží k zničení menších cílů a imobilizaci či přitahování těch větších. Sekundární zbraní je trojice masivních plamenometů, které se starají o čištění pěchoty v bezprostřední blízkosti nebo k upalování nepřítele, kterého si rytíř přitáhl k sobě.
Nutno říct, že tato taktika je mimořádně účinná proti tyranidům. Pokud se ovšem vrátíme zpět k třídě Porphyrion, tak si dovedeme představit, jak může být pro pilota ovládání takového množství zbraňových systémů náročné. Zde ale přišel Arcimagos Call s naprosto revoluční inovací. Do konstrukce zabudoval servomozky, které jsou podřízené ovládacímu trůnu a starají se o nezávislou funkci trupových zbraní, čímž snižují nároky na pilota, které jsou jen o málo vyšší než nároky pro pilotování třídy Questoris. Čím obě varianty disponují, je vylepšený jontový štít. Speciální vlastnost této vylepšené verze je možnost rozšířit štítový dom, aby chránila nejenom rytíře, ale i spojence v jeho bezprostřední blízkosti. Chránit takto jiného rytíře je považováno za zbytečné a zároveň by si to žádostivější rytíř mohl vyrožit jako urážku, ale právě tato funkce si získala obrovský respekt mezi muži a ženami Imperiální gardy, která ráda bojuje po boku právě těchto strojů. Jejich pouhá přítomnost je obrovským morálním povzbuzením a pilotové těchto strojů jsou vojáky oslavováni jako hrdinové. Tak to by bylo o Imperiálních rytířích asi vše. Rytíře chaosu jsem zde úmyslně nezmiňoval, protože v současné době dostali svůj vlastní kodex a stávají se plnohodnotnou armádou v řadách chaosu. K těmto úhlavním nepřátelům svých imperiálních bratranců bych se tedy rád dostal ve videu, které bude dedikováno přímo jim. S tím se s vámi loučím a uvidíme se zase někdy příště.